Nacházíme se ve Žánickém lese, jsme teď momentálně v mýtně zralém porostu, který vlastně mají lesníci za úkol obnovit. K obnově jsme si vybrali maloplošný podrostný způsob. Je to vlastně způsob, kdy mladé lesní stromky odrůstají pod clonou mateřského dospělého lesa. Tento důvod jsme si vybrali z toho důvodu, že je pro přírodě velice blízký. Po obnovení toho porostu vlastně docílíme toho, že porost bude jak věkově, výškově, prostorově, druhově rozmanitý. Jak můžeme na tomto místě vidět, tak zde se lesníkům podařilo typická druhová pestrost. Že na jednom místě máme habr, lípu, buk.